Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od kocourka Míši, chlapečka, který pochází ze sousední vesnice a přišel k nám z jedné z lokalit, kde kastrujeme průběžně kočičky. Měli jsme s tama, určitě si mnozí vzpomínáte, Lízinku, Lucinku, Bobinku, prostě tady tuhle skvadru krásných, nádherných kočiček, které jsme kastrovali u pána, který se o kočičky v té lokalitě stará. Ale stalo se, že kocourek se vlastně vrátil z procházky, protože oni mají vlastně zázemí u pána a přišel s takto vážně poraněným očičkem. Co bude dál, my nevíme. My se samozřejmě vždycky bojíme i té inkubační doby různých nemocí, ale máme naplánovanou operaci. To očičko je vážně poškozené a bude muset ven. Tušíme, že se tak stalo po úraze, nevíme, co se stalo kocourkovi, ale vlastně pána zinformoval, že kocourek byl v pořádku, den předem vrátil se domů, anebo ráno a večer se vrátil domů a už to očko měl takovýhle vlastně vypoulený. Já jsem chtěla říct, že ono to mělo i progres, že opravdu to muselo být po úraze, protože ono bylo víc vypoulenější ven a teď je zase trošičku jiné, než vlastně jsem se dostala k natočení toho prvního videa, které jste tam měli, tak to očičko lehce jakoby splasklo, ale je poškozené, je zničené. A kocourek není zlý, ale on, kdyby měl léky vlastně na bolest, tak určitě mu není dobře, takže on se jakoby drží zpátky, sem tam zavrčí, ale už jsem si ho hladila, není to tak strašný, tak teď zavírám část toho boxíčku, tak on kouká a tak dále, nepapal všechno, vybral si vlastně co spapal, ale říkám, jsme v inkubační době, tam může být cokoliv. A uvidíme. Pan Jirka Boštička má v plánu přijet do útulku a kocourka zoperovat a v co nejkratším čase. A vy se mějte krásně a my vám děkujeme. Jestli budeme chlapečka vracet nebo ho nabízet do nového domova, zatím nevíme. Uvidíme, jak se bude situace vyvíjet a vůbec, jestli všechno překonáme a zvládneme. A my budeme doufat, že ano.